Dobrý den, dámy a pánové. Sledujete kanál Gameplayers.cz a u dnešní hry vás vítá Car. Jak si můžete všimnout, budeme hrát League of Legends. Půjdu na bot jako ADCčko. Mám Caitlynu se skinem Hedge. Samozřejmě koupený ve výprodeju. Zatím jsem do LoLka neinvestoval ani korunu. Caitlynu hraju celkem často, takže jsem si právě na ním vzal tady ten skin, když byl ve výprodeji. Jinak klasický začáteční build. Dorant's Blade, Potion, Vatka. Myslím, že ani nic jiného sedět povalu nedá. Jinak na léně jsou teda s Braumem proti Thrashovi a Jinx. Jinx je určitě hodně nepříjemná. Uvidíme, jak to bude probíhat. Na midu máme Mirror Lineu, Azir ve Azir, v jungli je Xin a u nás Sejuani. A na topu netradičně Nunu proti Gnarovi. Což jsem taky zvědavý na top. Jak se mu bude dařit Nunuovi. Jinak teda budu se snažit hodně farmit, jako vždycky, a využívat svůj range, což Caitlyna má, takže se budu snažit i poukovat. Myslím, že s Braumem by to celkem mohlo i jít, skrz ten jeho stun, když to pak Sejuani dobře gengne. Tak si myslím, že by nemusel být problém. Protože Jinx nemá žádný úskok, teda může vám pod nohy hodit ten stun, ale to je tak jakože jediný, no, pak už jenom flash. No, dám si pro ní pastičku. A budu muset dát bacha na Thresha, aby mě nepřitahl. Že to by bylo špatný. Takže dvojka. Dvojka, konečně. Ani to neudělalo žádný zvuk, sakra. Říkal jsem, že budu poukovat, zatím poukuje víc Jinx. Tak uvidíme. Azir si dal kill, což není úplně dobrý. To znamená, že když tekají, když jsou na léně ti sami, tak budou potřebovat gank. No Jinx je velice nepříjemná. Docela poukuje. Na topu taky. Mamo? Mamo, nice. Forma Jinx 21 je 18, no tak 3 miliony. Bojí se. A mis, nevadí. Tak se na to podívejme. No, takový jeden hit. A s tím nic neudělal. Jsem na stopě. Vím s tím svým attack speedem. Dobrý, mám. Nice, dobrý gank na topu. No.
tržně zprasí normálně. A to je špatný. Sakra. No Sejuan jde, ale... Jako... Co s tím tady jako předvedu, to nevím. Klasika, spolupráce s Thrashem. Co tady mám dělat? Sám. No, Thrash má určitě větší damage než... ...než Braum. Jsou pětka, dobře. Oup. Nice. A past. Stun him. A flash, dobrý. Ne. No, já jdu back. Koupím si BF. A ještě, brám za mě za farmy. BF Sword a dva poušní stačí. No, Azir je na tím určitě hůř. A i co se týká farmy. Na to půlnu je mrtvej. To nemůže iniciovat vůbec. No Jinx má taky BF, má stejný build. Minion. Ha, dobrý hit. No, ale oni mě to taky bolí. To ne, to ne. Dostane ultinu. Bude střílet. Asi nebude. No, Jinx nemá kill, získala to Thresh aspoň. Ale na botu těžký, no. Tady pušlej turret. To je špatný. A TP. Nice. Dobře, dobře. Dobrý kill a máme draka. Byl moc pěkný. Sice asi pušnu tady její top teď. Ale jako tým to bylo moc pěkný. Jinak teďka chtěl bych se taky tak trošku omluvit, protože vlastně teďka ty videa nevychází nějak pravidelně. Jenom přece máme zkouškový období teď, navíc ještě nemoc. Nás trošku zmáhá, takže tak nějak s tím soupeříme. Už jsem zkouškový, už se blíží ke konci, takže už by se to mělo dát do normálu. A máme teda v plánu multiplayer Minecraft. Určitě se na to můžete těšit a budete se mít na co těšit, protože máme naplánovaný toho hodně. Určitě i nějaké tutoriály. No.
Jinx to bolí. To jednou raketou. Na dobrý damage. A navíc si Teka koupila lifesteal. Já nemám nic. Nice. Sice nemám kill. Nice, výborně. Pěkně zahraný. Má, výborně. Na míru taky dobrý gang. Já si tady dofarmím posledního miniona a jdu back. Brown nepůjde. Tak ať nechodí, mě to jedno. Bota. A myslím, že bych mohl mít i na lifesteal. Určitě budu mít na lifesteal. Tak. Vedem 9-4. Od nich je to po jedným kilu, já mám 3, zatím to takhle nevypadá. Jinx má vlastně stejný build jak já. Takže to tak opravdu nevypadá na to, že mám 3 kilu. Sejuani jinak hraje v jungli moc pěkně. Celkem zvládá gangovat, což je většinou můj problém, když jdu do jungle, že prostě nezvládám čistit kempy a zároveň nějak efektivně gangovat všechny liney. Teď mi kolísají FPSK, což není úplně dobrý. Ne, nebudeš. A Nunu nekompromisní. Jo, ještě, že mám kotvu. Až tak. A flash. Report Xin Formula Gang. Kdo to psal? Jinx, no jasně, když prodává na lane. Svarmí si jo? Odborně. Dám si potion. Čtyři nula. Pěkný skóre. Mámo, kdo mě? Mámo. A to jsem nesledoval. Really? A ten trash, ty jo, ten umřel. Výborně. Teď jsem si teda zaasistoval. Výborně. Tak, už půjdu radši back. Teď jsem úplně moc nesledoval mapu. Tady v tým kanále. Takže teď jsem trošku moc nepomohl. Ale ani jsem neslyšel pingování, takže nevím, jestli pingovali, ale nebudu to řešit. Dopadlo to pro nás dobře, takže určitě musím postavit Infinitu. A DCčko s Infinitou, no dokoliv s Infinitou, to je vždycky jeden míč.
No, pak určitě Fantoma, pak dostavím na Lifesteal. A měli bychom i draka. Oni určitě půjdou. Vatka. Farmio. Nefarmio. Ale my bychom mohli jít. A Trža až tak riskuje. Teď ta ultina úplně nevím, ale půjdem draka, ne? Nepůjdem draka. Doufám, že to zprasíme nějak. Jeden hit a je tam mrtvý. Nice. Oh. Asi jsem se trefil. Jinx. Nunu by mohli zakavrovat. Top, teda mít. Kolik mě chybí na Infinitu 600, takže to znamená, že... Jo, dobrý. To jsme stihli. Čím z nám nic neudělá. Dobrý damage. Nice. Ale teda Xeed mě málem zprasil. Doufám, že Jinx nemá ultinu. Já jsem myslel, že půjde. Myslím, jak Jinx přijde dozad, tak jsem mrtvej. Nice. Mám assist. Teď bych měl jít rychle bot. Mám tu farmu, pak dostanu infinitu. A nemám vůbec attack speed. Vůbec. Střílím pomalu. Takže pak určitě Fantoma. Budu muset. Tak to by Infinita v 1.28. Nádhera od nich, teda si na to, že má 0.3, tak teda prasilně dost. Ale tak namarkoval si mě smite, myslím. Teďka přesně nevím, co ten jeho item dělá. Snížil mě poškození 20%. Máme dva draky. Sejuani nemá ultinu. Že to nemůže moc. A škoda. Oh. A minion? Nemám ho. Syn. Umřel. Kdo umřel od ní? Jo, jo, syn. Tak zničíme turret. Oh, škoda. Good job. No, kolik nám půjdeš, trošíku? Tak, nice. Legendary. Jo, naivní. Teda, jestli to bylo směřovaný do mě, to nevím. Jo, nechám tě to sfarmit.
Který máš ještě? Ještě dva máš. Tak ještě toho můžeš. Půjdu back. Mám zase na další... Ne, říkal jsem, že pojedu Fantoma. Bot pushuje. Ale další BF... Je lákavý. Ale bez attack speedu je to špatný. Sice kdybych takhle měl větší damage, tak... Jinx umřela. To je škoda, už by to chtělo další level. Na rankovací ultinu. A výborně. A, to jsem nechtěl pingnout. No, to se úplně nepovedlo. Nice. A ne, výborně. Tak takový krkolomnej teamfight. Hodně krkolomnej. Ale počkat, my jsme byli bez nula, takže to nebylo až tak krkolomný. Bylo hodně dobrý. Tak už nevím. Tak půjdem back. Jinx hodí ultinu, už to vidím. Sem dám vadu. A i past. Aby nepřišli, už je tady sedžovaný. Dobře. Tak, máme movement. A, jdu pomoct. Nice. Xid má power. Nejde teda vůbec tanka. To bylo těžký. Tržně tam loko. Přemýšlím, co s tím. Zkusil jsem to. Nice, Azir taky umře. Já tady zhodím tady ten blbej turret. $10.12, no dámy a pánové, co víc si přát. Ale stejně, že bych dominoval. To říct nemůžu. Chybí mě 30. Gček. Flash. A to už počkám těch 10. Další BF. Kritik 55%. Nádhera. Ale Azir je teď trošku. Nice. Nice. Oh. Tak ten umře.
No, tak ani nic nemám z toho. Výborně. Zářez. Tak už ta dominance je trošku znat. 12-0-12. Na to, že na léně teda nic moc. Přišel 4v5, ale já myslím, že si nehraje zase tak špatně, jako teda. A to byl můj kill. Budu to coverovat před Jinx. Bych chtěla hodit ultinu. Jinak drak až 2 minuty. To nic. Já si půjdu asi pro red buff. Asi určitě. Ten by mě ještě trošku mohl naboostovat. Pak dostavím prvé žíznivce, pak nějaký penetrationy, pak možná nějaké defenzity, ještě uvidím, jestli vůbec budeme hrát do té doby. Nemá šanci. Nice. Jsi na botu. Já bych šel pushovat. Tak demorona. A tak GG. Surrender. Ani jsem to nedostavil. Tak jo, dámy a pánové. Já myslím, že je hodně pěkná hra. Nevím, jestli jsem skončil 12-0-12, možná ještě víc. Ten poslední teamfight. Určitě, jestli se vám video líbilo, tak určitě podpořte lajkem. Pokud nás sledujete poprvé, tak určitě si nás dejte do odběru. Jinak ještě jednou se omlouvám, teda za momentální ne úplně ideální vydávání videí, jako co se týká časově. Protože, jak říkám, máme teďka zkouškové období. A já se teda na vás budu těšit zase u nějakého dalšího zápasu. Ahoj.